Kanadský psycholog Jordan Peterson je možná nejvlivnějším myslitelem dnešního západního světa a bývá často označován za myslitele kontroverzního, což při čtení jeho díla a při sledování jeho projevů na YouTube a jinde je poněkud diskutabilní, protože vlastně leco z toho, nebo většina z toho, co Peterson tvrdí, je vlastně taková mainstreamová záležitost v tom nejlepším slova smyslu. Staví na tradičních konceptech, na myslitelích, jako je Jung, nebo Orwell, Freud a podobně. A vlastně neříká nic převratného. Možná je kontroverzní proto, že se celý dnešní diskurs, celá dnešní veřejná diskuse posunula značně doleva a některé na jeho názory tak narážejí. V každém případě je to autor, kterého rozhodně stojí za to číst a stojí za tomu věnovat pozornost.